Jak můžete vidět, základem tohoto perníčku je mřížková krajka. Pokud plánujete vyšívat barevným vzorem, určitě si na perníček nechte dostatek času a mřížku z bílé polevy nazdobte alespoň den předem. Nedostatečně zaschlá mřížka totiž částečně vsákne barevné zdobení a okolo růžiček by vám vznikly světlé stíny, jak by se barva postupně vpíjela do mřížky. Na zdobení mřížky používám konturovací hustotu polevy a jelikož jsem o hustotě polevy sdílela již minimálně 2 videa, tak víte, že konturovací poleva nesmí být příliš hustá, navzdory všeobecnému mínění. Příliš hustá poleva se totiž trhá a jde ji jen velmi těžko vytlačit ze sáčku. Pokud se vám i přesto linky při zdobení přetrhnou, neznamená to, že musíte začít od začátku, stačí linky pouze spojit. Drobné spoje potom v mřížce zaniknou a nebudou téměř vidět, takže se nemusíte bát. V případě, že se vám linka nepovede vůbec, nechte ji chvilku zaschnout a poté ji odstraňte špejlí. Jelikož mřížková krajka představuje dostatečně výrazný prvek, ráda ji kombinuji spíše s jednoduchými okraji v podobě prázdných či plných obloučků. V tomto případě jsou obloučky vyplněné rozředěnou polevou. Žlutá růžička je zdobená rovněž konturovací polevou, jelikož pokud byste použili příliš řídkou polevu, vyšívané tečky by se vám jednak rozpíjely a jednak by se zvýšilo riziko, že si obarvíte jak mřížku, tak i různé barvy vzoru mezi sebou. Na tento růžičkový vzor si tedy připravte 2 odstíny zelené polevy, jasně a světle žlutou a tmavě a světle hnědou polevu. Nic více, snad kromě trpělivosti už nebudete potřebovat.